Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u 205. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Jak vidíte, tak se zrovna rozednívá, protože za mnou zapadá měsíc a přede mnou, nebo teď v podstatě za mnou vychází slunce. To už jsme tady dlouho neměli takovou romantiku. Vím, že jsem to někdy dělal, takovýhle ty romantické jako úvody. Úvody u bazénu s loďkou. Lidi, hned takhle na začátku musím říct pro takový ty neustálý kritiky. Dneska bude oddychový díl, dneska se nestane nic závratnýho. Je to hlavně z toho důvodu, že za prvý tady na to jsem nějak neměl energii dneska. Mám takový trošku pres a za druhý, a to je hlavní, že nahrávám pořád na dočasným kompu. Už jsem doufal, že tenhle ten díl budu nahrát na svým normálním kompu, ale pořád to nahrávám na tom dočasným, ten můj normální komp je takový trošku jako porouchaný. Takže se teďkon opravuje. I tímto můžu poděkovat lidem z Asusu teda za to, že mi propůjčili tady ten, ale hlavní, respektive, musím zmínit to, že vám musím poděkovat za ohlasy k minulému dílu, se kterým jsem si dal fakt mega velkou práci. A který má klasicky už v podstatě za posledních x dílů přes 100 000 zlídnutí, nebo přibližně 100 000 zlídnutí. Já teda ještě teďkon v tuhleto chvíli nemá, ale já si myslím, že v tu neděli už by měl mít, tak se s vámi můžete podívat na minulý díl, jestli jsem se neplet. A hlavně má zase okolo 11 000 lajků, což je fakt jako neuvěřitelný. Já vím, že za to děkuju pokaždý, já už se s tím budu fakt krotit, fakt slibuju, ale mě to prostě nedá, já jsem za to opravdu hrozně moc rád, když takhle dáváte najevo to, že vás něco baví. Nicméně, dneska budeme dělat takový zase trošku resty, který jsem sliboval už někdy v dávné budoucnosti. Jo, ono to stojí takhle až moc, jo. 15, jo. Ale třema to šele v 16, opravím to, ale totálku. Protection 4, třema diamantama. To možná beru. Oho, moje kovadlinka, sakra, musíme udělat novou kovadlinku. Každopádně, jak jsem teda říkal na začátku, prosím, pokud někoho nebaví pohodový, ukecaný díly, tak to klidně vypněte, nemá to cenu dneska koukat a dneska tady budeme si opravdu hodně jenom povídat. Dojdu si teda pro dračí hlavu, to je jako věc, kterou chci dneska udělat, aby se v tom díle v úvozovkách aspoň něco stalo, možná půjdeme zabrančmajnovat, možná půjdeme do nedru pro nějaký glowstony a podobně, to ještě promyslím. A já se chci ještě tady podívat. Za 3 levly, hele, ty kráso. Tak pojď, za 3 levlíčky. Já na tohle už nemám. Na tohle už nemám, 16, to nic, zkusíme ještě bodky, polobodky. 19, no tak nic, no, Featherfalling, ty by se mi zrovna šikli. Zrovinka, no, to nevadí, no. Tak každopádně, aspoň máme něco. Já každopádně tady mám ještě nějaký, ty Featherfalling rozhodně potřebuju, ty jsem se měla blbec enchantovat jako první. Ale já tady mám podle mě v Ender chestě ještě něco, nemají Featherfalling nějaký tady ty? Nemají, jo. Unbreaking, to by se mi tak líbilo spojit to. Mending Projector Protection. Ty krásko, jsou dobrý bodky. Sharpness, tohle to nepotřebuji. Ty křídla bychom mohli taky vyzkoušet. A nebo si to nechat fakt na nějaký special deal. To Unbreaking by se mi ale líbilo na tom. Tady na tom Protection. To jdeme ještě vyzkoušet rychle, lidi. Každopádně, já už jsem to říkal, tuším, nevím teď. Lidi, já už tenhle ten úvod jsem natáčel na poněkolikát, takže nevím, jestli jsem to říkal, ale jestli jo, tak se omlouvám. Ale v souvislosti s tím, že natáčím na tom mým dočasným kompu, já to zkusím jenom spojit tady. 33, ale bude libovej. Tak natáčím Frapsem, minule se tomu někdo díval, Sisel LP, tady psal komentář u minulého dílu. Video z Frapsu bude mít 100 GB, já už nemám žádný perly. Tak já budu muset já tam stejně půjdu, počkej, tady to si ale každopádně uklidím sem. Video bude mít 100 GB, neříkal si, jestli začal natáčet Minecraft OBSkem. Ano, říkal, ano, je to tak, ale vzhledem k tomu právě, že mám, já přemýšlím, co ještě potřebuji, už jenom jídlo. Vzhledem k tomu, že mám ten dočasný komp, tak jsem si OBSko v podstatě ani nestahoval, protože je takový těžší na nastavení, je to takový jako dost složitější, se dá říct, a rozhodl jsem se, že budu natáčet na mé Frapsem tady na tom kompu. A ten Fraps tak jako je takový zvláštní, no. Teďkon musím natáčet třeba na 60 fps, samozřejmě to vyrenduju do 30, protože Minecraft 60 fps prostě za mě pořád ještě nemá smysl. Pořád ještě existuje miliarda lidí, kteří si to prostě nepřehrajou a podobně, ale to vás nemusí trápit. Nicméně, minulý video jsem se na to koukal, se kterým jsem si dal fakt obrovskou práci, mělo hodinu 10, nebo přesně hodinu 8 minut, 1.07.50 a to video mělo 96 GB, takže to je jako velký masakr tady. Ten Fraps je prostě smrťák v tomhletom. Na druhou stranu je to držák, který prostě jako nahraje cokoliv v podstatě, nahraje to kvalitně, nahraje to v dobrý kvalitě.
nebaguje se, nepadá a podobně, takže pokud někdo náhodou se chystáte někdy točit nebo natáčíte, tak pokud máte dostatek místa na disku, což já teda mám, protože mám jeden disk vyhrazený přímo na to, terovej tuším, jenom na videa z Frapsu, tak jako to asi nevadí úplně, no, takže tak, no. Každopádně, Josef Gabor tam psal u videa minulýho, Pedro, pěkný video, ale prosím, natoč víckrát týdně ty videa z Minecraftu, já už to psychicky nezvládám jednou týdně. Videa z Minecraftu vycházejí dvakrát týdně, protože vychází ještě videa, já bych si tady mohl trošku naexpit, ale tady mám i tu kovadlenku. A já tady mám tady diamanty. A nebudem tady dělat bordel, tady vezmeme si jenom nějaký perly tady vezmeme, tak a půjdem. A videa z Minecraftu vychází dvakrát týdně, většinou v pondělí je stream z miniher, nebo vychází video z miniher a v neděli vychází právě tady ten let's play. Ten Minecraft, jako já bych ho i rád točil víc, přemýšlím pořád na těch tutoriálech, ale nad těma tutoriálama, ale pořád ještě nevím, každopádně jednou týdně fakt ten Minecraft jako je za mě jako maximum. Já vím, že zrovna dnešní díl je takovej pohodovější, ale i tak věřím, že prostě spousta lidí se bude líbit. Asi si dovedu představit, že prostě spousta v úzovkách, omlouvám se za ten výraz retardů, tam prostě bude říkat, že jsem nic neudělal, že tohle, a že když Minecraft vychází jednou týdně, takže by to mělo být nějaký boom a podobně, ale to je úplně hovadina, tenhle ten názor, protože prostě jak jsem tam říkal už několikrát, já točím to, co mě baví, na co mám zrovna chuť, a když nemám chuť stavět a když nemám chuť zrovna zabíjet dvakrát draka, jak jsem to dělal v předminulém díle, když zrovna nemám chuť točit opravdu přes hodinu ultra epický díl se stříhama, s dvěma timelapsama, kde se opravdu stane spousta věcí, kde v podstatě uděláme zásadní část naší Iron Golem farmy, tak prostě taky někdy potřebuji v úzovkách odpočívat a já nedělám jenom to, že točím, takže prostě někdy ty odpočinkové díly jsou a já vím, že dost lidí to baví, takže prostě tak to je a Minecraft bude vycházet jednou týdně. Pokud by náhodou někdy vyšel dvakrát týdnu, tak to bude vyloženě jenom nějaká náhoda nebo tak a rozhodně to nechci podmiňovat ani nějakýma lajkama a podobně, jako jsem to jednou udělal, takže tak. Každopádně, my sem jdeme protože já chci dračí hlavu, že jo, samozřejmě. Na tu jsme minule zapomněli, předminule už jsme na ní zapomněli, vy jste mi o to psali, já jsem si řekl, že dneska bude taková dobrá příležitost k tomu, co já mám tady. Já mám Silk Touch, tak to bychom taky mohli. My jsme se rovnou cestou zpátky už půjdeme rovnou domů, no tak to nevadí, to nějak zvládneme. Adam Kubínek psal, já bych pod tou Iron Golem farmou udělal obličej Iron Golema s pusou v místě propadu. Tohle to nebyl úplně špatný nápad, to se mi daleko víc líbil nápad, už nevím od koho to byl, že by tam šlo udělat to, že tam udělat jako bludiště. Já jsem vždycky bludiště chtěl postavit. Tak si říkám tam dole, jako udělat bludiště k té výpustě, jakoby k tomu propadu by nemuselo být vůbec špatný. Samozřejmě by muselo být o něco větší, asi než jenom ten prostor pod tím, protože to fakt je jako jednoduchý. A to by podle mě mohlo být docela zajímavý, takže z bludiště ještě zvážím nějakou zahradu, někdo tam psal i na nějaký koně a podobně, to ještě všechno tohle to promyslím, ale rozhodně co vím, že já jsem chtěl teda v livestreamu teďkon v pondělí dodělat právě tu Iron Golem farmu, říkal jsem si, že to v Let's Play dodělávat nebudu, ale nakonec mi blbnul internet, ti z vás, kteří jsou na Facebooku, dejte si ten like na Facebooku, ti z vás, kteří tam nejste, tak to samozřejmě ví, a ty já tady vlastně nemám dodělaný ten. Hele lidi, hleď, riska k svěň, jo. Ty krásko, já už jsem se úplně lek teďkon. Jinak mám vypnutou obtížnost, protože jakoby nepotřebuju tady teďkon jako s něčkým fajtit a podobně. Jsi si dá dneska fakt na pohodku oddychový díl, pokud náhodou se nemáte nějaký jídlo a pití, tak si ho rozhodně přineste, protože fakt dneska se nestane nic jako ultra epickýho. A myslím si, že je na to správný čas, že teďkon byly dva takový díly jako docela hustácký, kdy v jednom jsme zabili dvakrát draka, minulý díl sice nebyl akční, ale o to víc byl našlapaný a myslím si, že jste to právě projevili těma ohlasama. Jinak, abych vám řekl taky něco, nějakou přidanou hodnotu, tak já i proto, i další důvod, proč dneska netočím žádný akční díl, nebo proč nejsem na dnešek tolik připravený, je ten, že mám v obě děti nemocný, opět, respektive ti z vás, kteří jsou třeba na Instagramu lidi, já vím, že to furt takhle vomílám, ale opravdu, pokud chcete vědět spoustu věcí o mně, tak si dejte lajky na tyhle ty sociální sítě, protože se vám to rozhodně vyplatí na Instagram, na Facebook. Na Twitter píšu jenom občas rozhodně žádný informativní věci. Nejvíc prostě u mě funguje, nebo nejvíc já jedu Facebook. A stále bych to mohl hodit. A budete fakt vědět jako všechno, no. Ty nepřehodil jsem to, doufám, do voidu. Já jsem se doma teďkon lehl, že jsem to přehodil lidi do voidu, proto jsem hodil i tu druhou perlu. A nevím, jak by to fungovalo, každopádně někdo mi tam i radil minule, jak jsem házel ty perly, že já opravdu nejsem dobrý hazeč perel. Tak, no jasně, třeba teď jste to mohli vidět. Tak, že vlastně, když já jako padám,
tak ono mi to ten hit dá, i když jako tu perlu hodím, což znamená, já když bych padal teď z této vejšky, ty krásy, kam já potřebuji, tamhle nahoru, když já bych padal tady z této vejšky, tak, nebo z jakýkoliv vejšky, tak i když hodím perlu, když já bych teď skočil a hodil bych perlu, tak mi to dá stejný damage, jako když tu perlu nehodím, tak a já bych tady teď doufám, že tam teda nějak doběhnu, nebo dolítnu. Já mám naštěstí Featherfalling, já jsem to přehodil, jo, mi chcete říct. Ty kráska, já se tam nové nedostanu. OK, lidi, udělám cut a dostanu se tam, jo, protože tohle to už je fakt mega trapný. Teď se určitě trefím, teď pojď, teď to dáme, teď půjdu nové dovnitř, jo. Oh yes, kávo, dobře mi, tak, a tady tohle by si mohl jako vzít, možná. Tu Ender chest, ne, když tady nic není, tak tebe si vemu. Já se chci tady teď podívat nahoru a podle mě, naštěstí mám teda i Silk Touch, což je jako dobrý, což je dobrý znamení. A tamhle vepředu, lidi, je hlava Ender Dragona, kterou já chci. Tak, já ji tady vykopnu. Pojď. A máme Yoshi. A potom, když dáme Redstone, tak ona bude otvírat a zavírat pusu, což je docela taková pěkná featureka. A my, že jste mi to psali, tak tady to bych mohl ale vytěžit. Jako tu si můžeme vzít, tu Ender chestu. To se nám docela i jako hodí, si myslím. Tak tady to berem. No a máme nalutováno lidi dneska, tak a teď bych chtěl glowstone, protože jak jsem koukal, tak mě v podstatě dochází, ale teď dostanu ten hit. No tak ne, já jsem totiž spadnul dřív. Mně dochází glowstone, takže já bych šel teď pěkně do nedru na pohodku ještě natěžit nějaký glowstone, podívat se tam po okolí, když tou dračí hlavou si nejsem úplně jistý, jestli to je dobrá varianta, tak nad tím přemýšlím. Já možná jako v obětu radši Ender chestu a to tam radši takhle nahážu, radši tam dám tu dračí hlavu, protože o to bych nerad přišel. Tady všechno tohle je tak nějak obnovitelný, sic blbě, ale obnovitelný, ale ta dračí hlava jako, já bych tomu vlastně někom vykopnout. Oši, jsem na to úplně přišel, jsem to vymyslel, ale chtěl jsem říct to, proč nejsem tak připravený, já nevím, jestli jsem to dořekl, lidi, já jsem hrozně zmatený, já jsem fakt, teď já jsem jenom unáhnej kluk. V obě děti moje mají zánět průdušek a je to docela drsný a paní Pedro asi prožívá pravděpodobně peklo na zemi teďkon a většinou se malej Pedro budí a prostě je takový, že to už takhle z toho já většinou naspím málo a teďkon toho naspím ještě míň a prostě je takový náročný teďkon, takže prostě i proto jsem na ten dnešní díl, nebo respektive nejsem na ten dnešní díl tak nějak připravený a spíš to bude taková jako improvizace a taková jako pohodka, ale jak už jsem zmiňoval asi dvakrát v tomhletom dílu, doufám teda, že jenom dvakrát, tak ono někdy to prostě nevadí a myslím si, že spoustu z vás to jako baví, tyhle ty improvizované díly, tyhle ty pohodové díly, že si od toho taky odpočinete a ne vždycky prostě to musí být akce a já nevím co všechno, takže doufám, že to fakt chápete a víc, že to prostě zmiňovat nebudu. Tak, to jsem čet tady ten komentář od Adama. Petr Jáchym. Ahoj Petr, já bych udělal ty sloupy jako kmeny stromů a střechu jako korunu a za farmy by byla a z farmy by byl takový treehouse, krásně by to vyniklo mezi těmi stavbami ze sandstone. To je rozhodně pravda, ale nejsem si úplně jistý, jak by to vypadalo, jako když by tam byly 4 ty kmeny a podobně. To si spíš myslím, že bychom fakt mohli někdy se zaměřit za nějaký milník třeba. Nebo třeba bych sem to mohl podmínit, mohl by vás vydírat o nějaký lajky, ale zatím to neberte v potaz. A mohli bychom to udělat nějaký jako fakt jako pěkný strom, udělat nějaký jako strom, ne co se týče, ne jako ty stromy, které tam jsou, ale nějaký jako realističtější strom, prostě udělat fakt jako strom, který by vypadal reálně, nahoře by byla třeba nějaká rozhledna a podobně, to si myslím, že by jako mohlo být zajímavý rozhodně, takže tohle to určitě zvážím, ale co se týče ty Ironclan farmy, já už bych to dodělal v tom stylu, v kterým jsem to jako načal, líbí se mi dole udělat to bludiště, to si myslím, že by nebylo vůbec špatný. Mám takových ještě pár věcí, které tam chci udělat. Pravděpodobně udělám v livestreamu a ukážu vám, jak to potom jsem dodělal. Protože si nemyslím, že by bylo dobrý zabít další díl tímhletím, takže tohle já udělám buď za kamerou nebo v nějakém livestreamu. Pokud nemáte follow na Twitchi, tak dejte follow na Twitchi, dejte follow na Instagramu, dejte like na Facebooku a budete vědět všechno. A takže bych to udělal někdy tam pravděpodobně. No ale na to potřebuji samozřejmě zase můj jakoby komp normální, což je zase zrada trošku. Tak. Tady to je jako hodně nebezpečný, tady jako vůbec se mi nelíbí tenhle ten styl toho portování, protože to opravdu jako hraničí s hazardem a kdybych tu perlu náhodou hodil někam mimo, tak v podstatě chcípnu a nikdo se ani nepozastaví nad tím. Martian Game psal,
Blbost, na kterou už jsem tady odpovídal několikrát, ale že seš to ty, Martian Game, tak samozřejmě ti odpovím. Sice tě vůbec neznám, ale v pohodě. Brayden Pedro, hele, jak pořád básníš u těch odpadkových koších, mohl by si tam dát Ender chestu místo hopru a nějak udělat, aby se z ní ty věci dostaly do té truhly ve skladu. A tam už by se to normálně třídilo. To nejde. Nejde dát věci do Ender chesty, aby se dostaly někam jinam. Věci v Ender chestě vždycky zůstanou v Ender chestě a bohužel se tomu nějak jako nedá, nebo nedá se to nějak ovlivnit. Z Ender chesty ani nefungují hopry. Takže prostě Ender chesta je taková trošku jako zbytečná, no. Tak, tady mám nějaký brnko, to nechci, to bych si mohl možná tady uklidit tohleto, když já si to nechám být. Já jsem chtěl použít jenom tady, tak jakože to. Mohl bych ještě dole, co se týče toho skladiště, no ještě ne, ještě nebudem odkopávat. Ještě jdeme teďkon, půjdeme do toho, tady to si pěkně plácnu sem, teďko. Tady úplně nepotřebuju, tady to pak někdy jako rozstřídíme. A tady to všechno, co tady mám, se mi v podstatě hodí a s tímhletím já už můžu jít do toho nedru těžit ten glowstone. Poslední komentář, který tady mám připravený a pak už budu vyprávět jenom ze své hlavy nějaký zážitky a podobně. Tak, For Devil TV, Pedro, opět si nesklamal. Opět, já nevím, jak se to čte, kámo. Opět si nesklamal. Kam bychom mohli jít? Jsme mohli tady dozadu, jako k tý, jako k ledový farmě. Opět si dneska tvoje videa sledu, jsou stále lepší a lepší. Od prvého dílu, kde si vykopal děru ve skalke, si se posunul až sem. Jsem rád, že tě sledujem od prvého dňa, co si vydal video. Až do dnes já pořád tak jako koukám na Minecraft a na ten komentář, takže se omlouvám, že se tak zasekám, že blbě hraju i blbě čtu. Doufám, že nepřestaneš natáčet videa, tvoj věrný fanouši. Díky moc. Každopádně to je přesně důkaz toho, že já jsem chlap a nejsem ženská, takže kdyby o tom náhodou někdo pochyboval, tak já vím, co vám vlastně povím. Tak fakt jsem chlap, jako protože chlap nedokáže dělat dvě věci najednou, protože má nějak hůř nebo snad vůbec, já vůbec nevím. Na to, že jsem teda vystudoval záchranáře, jsem s Ančí dostal jedničku, tak kdyby nevěděl, co je Anča, tak to je anatomie. Tak jsem docela trapnej a ženský dokážou udělat daleko líp dvě věci najednou. Chlapi jsou trošku neschopní v tomhle ohledu. Ale já jsem podle mě tady už někdy na glowstonech byl. Ale tamhle nahoře, hele, chlapci se mě líběj. A tamhle nahoře taky, no tak pozor, tady to vypadá celkem zajímavě. Aha, a já jsem si Čunťa nevzal žádný bloky, ale to nevadí, Pedro si poradí. Ale to nevadí, já si poradím. A nevzal jsem ani žádný ty. Skvěle. Nevzal jsem ani žádný torčky, takže já nebudu moc chodit někam daleko, protože jestli mě někdo zná, tak ví, že já se ztratím i u sebe doma v podstatě, takže... Respektive v reálu to takhle nemám, což je zajímavý, já to mám takhle jenom v tom Minecraftu. Kde nějak blbě vnímám ten prostor, nebo hůř vnímám ten prostor. Než v reálu. V reálu já jsem třeba v pohodě oproti Houseovi, kterýho teda tady teď musím tak jako zdrbat, který opravdu je úplně nemožný lidi. House je nové ženská. House normálně zaparkuje normálně někde prostě v nějakým obchodňáku. Jdeme na film a prostě House potom přijde a neví, kde prostě parkuje. To nechápu, to se mi nikdy v životě nestalo. A to jako na to nějak nemyslím, nebo si na to nedám pozor, prostě přirozeně to vím, to prostě je přesně vlastnost chlapa, kterou ví, nebo i v reálu já se jako orientuju dobře, hodně v pohodě. A House třeba má ten orientační systém v reálu úplně jako divnej, nebo nechci říct, že špatný, nechci říct jako, že je úplně troll, ale jako skoro jo, až to s tím jako hraničí. Já myslím, že kdyby náhodou koukal, že mi to potvrdí, ale myslím si, že nekouká, jestli kouká, tak nedokoukáš sem. Když dneska je takovýhle díl, ale takže House je v tomhle tom fakt jako holčička, dámička, vykroucenina. Takže tak no, jinak trošku mi štve, když tady takhle kopnu, že mi to dává ten hlásič, jo, teď když se podíváte, ne tak ne. Jo takhle, když kopnu mimo, aha jasně, že mi to nedalo ten hit, chápu, to je zajímavý, jo. Teď jsem chtěl házet netherrackem. Chtěl jsem vám říct jednu věc, kterou kdybyste opět byli na Facebooku, nebo na Twitteru, nebo já nevím kde, nebo na Instagramu, tak byste to věděli. A to je ta, že jsem včera večer, pokud jste neviděli anděli, doufám teda, že tomu tak bylo, že teďkon si tady nevymýšlím, protože dneska to nahrávám ve středu. A v sobotu mám jít, respektive pro vás jsem byl, na předávání hudebních cen Anděl. A měli jsme tam společně s Fetim, Housem a Alim předávat právě cenu Anděl, tuším, že Danu Bártovi, takže pokud jste to náhodou neviděli, tak se můžete snad podívat na nějaký záznam někde v dnešní době, už by to snad mohlo jít. A pokud to není záznam, nebo pokud jste to nezastihli živě, tak možná máte smůlu. Tak já bych přešel ještě tamhle. Ty bych vzal, a to si myslím, že pokud budeme mít nějaký stáček, tak to dneska jako na pohodku stačí. Takže jsme se mohli podívat jako sem tady, no mohli bychom to tady ještě jako proskoumat, já jsem si myslel, že to tady bude, půjdeme se podívat trošku dál. Lidi, pojďme to malinko risknout, já jsem si teda měl vzít nějaký aspoň zapalovač nebo něco takového. Já přemýšlím, jak si jako poznačit to. Pojďme se podívat tady nahoru, hele, tady se mi docela líbí a pořád tak jako vidím na tunel.
Jinak zaskrýnovat si souřadnice je moc trapný, jako to se radši ztratím, takže... Tak ale mohl jsem si jako vzít minimálně, když už jdu takhle do nedru, tak kdybych si já Ťunťa vzal aspoň Flint and Steel, tak jsem měl tak jako spola vyhráno a tady to nevypadá, že by bylo něco jako zajímavého a závratného. Ještě se můžeme podívat tady dolů, jestli tam jako něco nenajdem. Tak tady dole to vůbec nevypadá. Nic, hele, lidi, nebudeme se pouštět do žádných větších akcí dneska. Jdeme tady pěkně nahoru, vezmeme tamhle ten glowstonek, tam bylo poměrně dost. A vypravíme se domů, protože vím, že mi glowstone nějak docházel. A obecně já bych se měl taky zaměřit, já možná jsem tenhle díl měl, teď už to teda dělat nebudu, ale měl jsem tenhle díl věnovat schánění těch surovin, jak jsem říkal. Já tam mám spoustu věcí, které jako potřebuju dosehnat. A nejsem si teď úplně přesně jistý, co, ale podle mě to bylo i nějaký ty stringy a podobně, to bychom taky měli někdy jako pořešit tohleto. Ty hele, mám to risknout. Já to zkusím. Tak to bylo hodně těsný, chlapci, to bylo hodně těsný, tak tady. No každopádně, takže jsme v televizi, v české televizi předávali cenu Anděl, což je docela zajímavý. Dneska jsem si kvůli tomu byl radši koupit nový kvádro, abych tam nebyl úplně ze vágu se, protože moje kvádro ze svatby už je takový, nebo sako ze svatby, ne kvádro. Tak už je takový, nechci říct jetý, to ne, ono je pořád hezký a dobrý, ale už ho mám takový zevšednělý, tak jsem si šel koupit takový nějaký klasický černý, nebylo to žádný ultraluxusní, jenom tak, aby si někdo nemyslel. A tak jsem si nějak koupil nějaký kvádro a kalhoty a tak. Problém je ten, že já vždycky si říkám, já zhubnu a teď jakoby, ty mi to tady padá dolů všechno, tak to je super, no, tak to jsem přesně chtěl. To jsem přesně chtěl, aby mi to všechno spadalo tady dolů, to je bomba. Tak pojď. Pojď ke mně. Pojď ke mně. Hoši, a sledujte. Oh, to bylo hustý, tak krása tady adrenalin, jak svin tady. Tak, výborně. Tak to máme a můžeme jít zpátky. Skvělý, kolik máme? Staka 8, to je pohodička, to je pohodička. Houby nepotřebujem. Tady to taky nepotřebujem. Ještě se mrkneme možná tamhle dozadu. Možná tamhle někam, jakoby tady za tohle, tady ještě jeden. Skvělý. Tak, tady bych se chtěl podívat nahoru, co tady jako je. Tady jako nic není. Tady jako nic není, tady jsou jenom nějaký ty nepotřebuji úplně kvarce. A tady nějaká džoura dolů, nebezpečná. Nebezpečná džoura dolů, do které rozhodně nepoluzu. Takže jo, takže jdeme zpátky. Jdeme zpátky. A já si myslím, že už by to pro dnešek asi stačilo, protože už tady koukám, že natáčíme přes. I když já jsem tam udělal nějaký klad. Pojďme ještě se podívat na tu dračí hlavu, to by mě docela zajímalo. A možná bychom mohli ty křídla, jak si chtěl nechat na nějaký fakt jako. Až něco fakt postavíme, tak s nima jako skočit. No. Protože ty budou jako hodně hustý, podle mě ty křídla. Ty budou jako hodně libový. A podle mě tady někde bychom ještě měli udělat odbočku. Já jsem našel, když jsem hledal ten ledový biom, tak jsem našel takový ten, kde jsou ty velký stromy, já nevím, jak se to jmenuje přesně ten biom. Ale jsou tam fakt obrovský stromy a ne, není to džungle. A tam bych chtěl taky si udělat jako to nedrmetro, takže to bychom taky měli dokončit. A slibuju vám, že příští díl už bych měl mít kom docela v pohodě, takže v příštím díle zase něco podnikneme. Ještě nevím co, pravděpodobně to rozmyslím, pokud to půjde, tak dodělám tu naší Iron Golem farmu. Nevím, co tady dělají ty slepice, jestli tady líhnou nebo tak. Ale podíváme se na mazlíka ještě sem půjdeme mrknout na mazlíka, lidi. Budeme se pěkně mrknout na mazlíčka tady, když už jsme tu, tak to pěkně přehodíme. Půjdeme na mazlíčka. Někdo tam psal u minulého dílu, že chtěl ukázat právě tu naší farmu na ty. Hele, mazlík a mazlík by potřeboval jídlo, jo. Ty krásy, že bychom. Ne. Dáme mu jenom, hele, dáme mu přítomnost. Ať je v pohodě, ať se směje, doufám, že funguje. Že jsem tam zase něco tady. Je to tady nějaký rozkopaný, Joši. Je to tady nějaký rozkopaný, tak já jenom doufám, že to půjde. Že tam zase není nějaký problém, jako. Zatím to nějak nepřibývá, což mě trošku děsí, teda. Já podle mě tam je ten problém, že když tam nahážu různé věci, ale tady by to mělo fungovat. Tady to by mělo fungovat, ale. Ježišmarja, já už se z toho zblázním, z toho mazlíka, já už se fakt zblázním. Mazlíčku, tak a teď mi řekni, to bylo červený nebo tohle? Tady je shooter, tady. Proč nepřibýváš? Jo, to je zelený. Aha, tak já jsem blbě koukal. Jo, aha, dobrý lidi, blbě jsem koukal, on potřebuje hračky. On potřebuje hračky a potřebuje, tak to je v klidu, to nepotřebuje. To nepotřebuje hračky, nepotřebuje jako jídlo, to je v pohodě, to vydrží. To je v klídku, to vydrží úplně na klid.
Někdo tam psal, ať se zajdu podívat do té naší Double XP farmy. Já si nejsem jistý, jestli funguje, ty krásko. Ale to bychom taky měli minimálně v příštím díle tohleto projít, takže pokud mi to někdo připomene, projít, jestli nám fungují naše redstone stavby a podobně. Můžu tady z toho něco jako bannery, vlajky, odpadkové koše, můžeme dát pryč. Ty máme tím pádem hotový, když jsme dodělali Iron Golem farmu. Pedro City, postavit svoji sochu mauzolem, střecha vít farmy, banner vlajky, postavit skleněný tunel, ty krás, ender chestka u každého portálu, to je úplně blbost tohleto podle mě, ale tak jako může. Vylepšit stáje, výtah ke gold farmě, design Iron Golem farmy, ten teprve děláme. Na tom makáme teďko na tomhle úkolu. Mapa, cesta, znovu osvětlit okolí. Fú, měli bychom se tomu věnovat, lidi. Já to furt odkládám. Měli bychom fakt na to teďko nastoupit a jít do toho. Slavnostně vám slibuju, že se teďko do toho vrhnem. Omlouvám se za to, že dnešní díl byl takový pohodovej, že se v podstatě nic moc velkého nestalo, ale na druhou stranu, když to shrnu, byli jsme, voenchantili jsme si nějaký věci, vylepšili jsme si nějaký věci, nebo respektive jsme opravili nějaký věci. Sehnali jsme si tu dračí hlavu, kterou vám teda ještě teďko můžu ukázat, jak funguje. V podstatě stačí do ní jenom přivést signál. A ona se bude otvírat a zavírat, takže není na tom nic jako složitýho. No pokud si to dobře pamatuju, možná, že kdybychom ji dali tady, že by možná i fungovala, nebude fungovat tady, dobrá dračí hlavo, potřebuješ prostě lepší signál, dobře, uděláme to, samozřejmě není problém, tak tady vám to takhle ukážu, můžeme vymyslet, kam bychom ji mohli dát. No sakra! Pojď sem, vlez na to. Ty krásko, to si děláš tam a teď? Oh yeah. Tak, takže jsme byli pro dračí hlavu, což je taky docela, což je taky docela důležitý. A v neposlední řadě jsme podle mě tady máme snad i glowstone, takže jsme začali plnit úkol. Tady plně glowstone je. Glowstone nějaký, tím pádem redstone lampy. Ty bychom rovnou mohli si udělat tady stack redstone lamp. Ať to tady máme. To já to teďkon ke konci tady dělám důležitý věcičky, nepoložil jsem tady redstone nikde. Ne. Tak, pěkně uděláme pár tady redstone lampiček, nebude to plný stack, protože tady jsem si nevzal úplně, ale několik jich bude, jsem si dal kolik. 59, skoro 60 redstone lamp, což je hodně v klídku. Glowstony máme, redstone máme, tady to máme taky, máme skoro stack. Tak dispenzery a knihovny na těch zamakáme třeba v příštím díle, každopádně nic, už to nebudu prodlužovat. Děkuju vám za zhlédnutí, pokud se vám dnešní oddychový díl líbil, hrozně dejte like, budu za to hrozně moc rád. A já se na vás zase budu těšit v příští neděli u Minecraft Space zase ve 3 hodiny. Mějte se hezky, díky moc a ahoj!